Čeští prvovýrobci potravin, ať už jsou to pekaři, řezníci nebo uzenáři, rozhodně nemají na růžích usláno, do velkých obchodních řetězců prakticky nemají přístup a proto hledají nové a nové cesty k zákazníkům. Stejně tak jsou na tom i jejich dodavatelé, čeští zemědělci. Ti všichni se sešli na pardubickém závodišti, na potravinářských soutěžích regionální potravina a pardubický mls. Toto může být cesta pro velmi kvalitní české potraviny k českým spotřebitelům mimo třeba síť obchodních řetězců, kde tato kvalita nikdy nemůže být. Čili já si myslím, že to je velmi záslužná práce a nezbývá než organizátorům za toto poděkovat. A když jsme v Pardubicích nesmíme opomenout typický pardubický perník, už se neprodává jen v podobě srdíček z lásky s marcipánem. Jeho výrobci musí hledat i další varianty, jak ho dostat k zákazníkům. Regionální potravinu dostala například paní Janorová z Pardubic za své perníkové mini dezertíky neustále pracují na tom, aby byly nové tvary a nové chutě. Jsou chuťově velice originální, máme tam třeba čilíka, pepříka, konopíka, máme tam teď novou pistácii, takže stále tvoříme, stále děláme nové. Potenciálním zákazníkům na ochutnávkách evidentně chutnalo. Měli tak jedinečnou možnost srovnat kvalitu českých prvovýrobců s marketovým zbožím. Snad si pak každý našel toho svého českého dodavatele. Právě soutěže typu Pardubickým les jsou jednou z možných cest pro české zemědělce.